Ahoj, písal vám si doktor Z a tentokrát s novým videem z hry Worldbox God Simulator. My se podíváme na takovou situaci, kdy říše, království, které se dlouho bude vyvíjet a bude maximálně vyvinuto a bude plné sil a bude mít všechny technologie, tak jestli přečká takový menší mimozemský útok. No, ale nejprve si tady musíme udělat nějakou mapu asi, než se máme vytvořit svět, nejspíš prázdný oceán a i v rychlosti něco načmárám. Hele, dáme si písek prvé. Aspoň to není takový, aspoň tam jsou ty jaký členitý okraje tady jsou. A dáme tam i lesní půdu. Tak, nějaké kopce by to chtělo. Nějaké pohoří bychom mohli udělat tady takhle. A mohli, to jsou spíš kopce, ok, a tady uděláme, tady se bude takhle táhnout velké pohoří. Tady budou moc procházet. To bude taková úžina, semínka trávy, to si piš, dáme zase velký, takhle to tady zatravníme všechno. Dáme tam stromové hnojivo, těch stromů je ty bláho, co? Je, kraby, no oni si tady udělali kraby, no nekecej. Uděláme ještě mělčinu, takhle na pobřeží. OK, co dál? Dál potřebujeme asi nějaký ty keříky a chtěl by to i nějaký kameny a chtěl by to i nějaký to stříbro a zlato. A to samozřejmě by bylo dobré to takhle mít kolem těch skal, že? Zlato, budou bohatý. Co tam dáme dál? Hnojivo. Hnojivo, jasně, hnojivo tady dáme takhle. Lehce zahnojíme, proč ne? Zvířata tady dáme, hele, slepičky, nějaký pejsky. Kočičky, bude to takový kočkopes, kravičky, ovečky, tak ještě něco. A uděláme tady lidské království, a já vás trošku tady nakafuju, kafe udělá, že se zrychlej, že budou makat rychleji, oni se budou rozšiřovat, už mají krále, hele. A budou se vyvíjet. Necháme tuhle říši vyvíjet krásných pár let. Já 500 let myslím, že stačí na maximální vývoj, pokud nemáme mody. Já se pokusím nainstalovat nějaký mody do Worldboxu. No, zde nám tady srocujou ovce, tyhle, tady kujou pikle normálně. Ovčí spoura, co to je? Ještě, že nemáme vlky. A možná jsou tam vlci převlečení za ovce. Oni se nerozmnožujou se? Kurně, to bychom měli udělat nějaký ostrůvek. Můžeme udělat nějaký ostrůvek s ovcema? Speciální ovčí ostrov. Máme tady 4 ovce. 4 ovce tady dáme a já to ještě rozšířím. A uvidíme, jak se budou rozšířovat. Jestli se budou taky množit. Hele, co to je tohle? Goká. Goká. Hoši, jak se vede? Jak se vede? What the f... Co se tady zmlátil? Co jste zabili, ten pes? Wof. Proč zabijíte psy? To nejsou vlci, pejsky nezabíjejte. Něco málo přes 100 let mají za sebou tady lidičky. Uvidíme, jak jsou na tom, kolik mají kulturní level. Level 14, dobrá, vyvíjej se, ale teď už mají nějaký meče, luky a všechno, tak dobrý. Ostrov ovčí, no ovce se tu nerozmnožily, jak jsem koukal. 1, 2, 3, 4 ovce jsou tu stále, i po 122 letech, ale co je tu strašně moc je slepic. Ježišmarja, já jsem úplně zapomněl, že oni vlastně mají lodě. Oni by ten můj ovčí ostrov kolonizovali. Dobrá, no máme tu spoustu slepic. Ale slepice je 189. to je pěkně stará slepice. Moudrá stará slepice. 200 let. To je rekord. To je nejstarší slepice, kterou jsem viděl. Hezky se nám to vyvíjí. Máme 900 obyvatel, kulturní level 36. Ještě pár let určitě zbývá. Uvidíme, jak si poradí s mimozemskou invazí právě. Tady je hodně věží, to se bude hodit. Tak uvidíme se asi za pár set let. Maximální kulturní level dosažen, máme level 58, dál už to nepůjde, vzácné znalosti, vědění předků, ale mají defenzivní strategii, mají kováře, ofenzivní strategii a hrdiny,
parádní, mají tady nějaký armády, co máte za zbraně? Dřevěný luk hrůzy, bronzový meč, mitrilový meč, to je jak šavle spíš nějaká, bezchybný amulet, slušná helma, moci, ty kráso, to jsou zbraně, kolik mají vojáků vůbec, tohle království, 578, to je parádní. Tak jo, no tak pojďme připravit mimozemskou invazi. Mimozemšťani jsou zde, létající talíř, přichystán, aby zautočil na naše království, které se tu v poklidu vyvíjelo. Jak dlouho se to vyvíjelo vlastně? 375 let stačilo, já jsem je trošku dopoval kafem, no. Byli trošku zrychlený chlapci a děvčata, ale tady vesmírný koráb, létající talíř, zautočí teďka na toto království, tak uvidíme, jak se ubrání invazi, zautoč. Tady, s tímhle směrem. On neví, co má dělat. Jseš mimozemšťan, máš létající talíř, musíš útočit, ničit baráky, unášet krávy, zadávat rektální sondy. Ha, už to pochopil. Rektální sonda a hnedka ví, co má dělat. A už jde na to. Králíčku, utíkej, nebo dostaneš taky sondu. Pozor, loďstvo, pal. Ne, ok. Tady to vypadá na těžkou invazi. Kráva, ha, kráva přežila. To jsou nějaký divný mimozemšení tohle. Já budu reklamovat. Armáda zde sleduje. Mimozemšení zatím neutočí, zvláštním. Možná se přesunou na památky. Oh! To je jak den nezávislosti. Oh! Oh! Ajajaj. Ajaj, oh! Wow! To je docela ničí. Ježiš, že si zasáhne tuhle armádu. Ty kráso. Wow! Oh! Prázdno! A počkej, to je všechno? Ne, tady je mimozemšťan. Zen! Mimozemský zelený mužíček. 290 HPček už jenom. Půlku zabili. Má kyselou krev, je tlustej, léčí se. Kyselinovzdornej, má popáleniny, chudák. A je nesmrtelný, ale to neznamená, že nemůžeme zabít. To je jenom, že na stáří nezemře. Má nějakou zbraň laserovou. Už má jenom 103 HPček, brzo zemře, bude poražen a to je ono, ne, tady je, a kyselina. A to je po všem, to je vše, je po všem. To byla ta mimozemská invaze. A, to jsem čekal, že to bude něco většího. Ha, ha, styčili sochu prstu. Není to prostředníček? Ne, je to ukazováček, okej. Okay. Já myslím, že to bude prostředníček mimozemšťanům. No tak jo, tak připravíme nějakou lepší invazi. Dvě mimozemské lodi už by mohly být větší hrozbou, co? Dvě by mohly pořádně zatopit království. A co tři? Tři lodě, čtyři lodě, pět lodí, šest, sedm, co třeba 110 mimozemských lodí? Proč 110? Protože jsem udělal 100 a měl jsem moc velký mezery někde, tak jsem tam přidal ještě dalších 10. To nevadí, prostě jich je něco přes 100, musíte mi věřit. A 100 mimozemských lodí, 100 plus. Mimozemských lodí útočí na toto království, na tento ostrov, tak schválně si vyhrajou. To je otázka, která trápí lidstvo od nepaměti. Přežije království, které se vyvíjelo 400 let, přesně 400 let mají výročí. Ha! Přežije útok 100 a nějakých 10 mimozemských lodí? Nebo nepřežije? To se uvidí právě teď. Mimozemská invaze začíná. Tady už jsou první útoky na pobřeží Jiží. A zautočili na studnu, kde budeme mít co pít. A ovčí ostrov pod útokem. Bé, oh, máme námořnictvo. Ne, tohle je námořní pěchota. Já myslím, že můžeme vypnout tohle co. A, oh, první loď zničená, útočte. Braňte se. Lidičky, braňte se, polovina z nich hoří. Ovčí ostrov, a, oh, vybuchují. Mimozemské lodě vybuchují. Tady máme nějakou party. Je dobré vidět, že naši obyvatelé jsou velmi zapálení do boje. Ale statečně se bráníme. Bouchá to tu jak na nový rok. Ovčí ostrov. To... Co máte proti tomu ostrovu, mimozemšťani? Nejhorší na tom je, že i když zničíme jejich vesmírnou loď, tak z ní se katapultuje mimozemšťan a ten nás pak drtí dále. Palte, bojujte, nevzdávejte se, tady jsou kasárna, cvičte nové vojáky, co jsi zač?
Ježiš, to je kvalitní, obrovský voják. Vede sob s adamantitovou kvalitní helmou, slušnou zbroj, kvalitní boty, hrůzy a bojuj, ne? Nemá zbraň, aha. Jo, má sekeru. To je blbý, to se ti tady nehodí. Můžeme jim nějak pomoct? Můžeme požehnat. Požehnáme celému našemu ostrovu. Žehnám ti ve jménu našeho pána. Počkej, ježišmane, se požehnali ty mimozemšťanů. Před naším pádem je si každý roven, jak člověk, tak mimozemšťan. Sorry lidi, koukám, že se koncentrují na ovčí ostrov. Jen tak informativně, jo, ok, 1200 obyvatel, kolik máme vojáků? 91, jo, my jsme přišli tak o naprostou většinu naší armády, ok, ok, já jenom tak jakože, aby jsme věděli, co a jak. O, láva, kde se nám tady vzala láva, ok, takové lávové koupaliště. A socha stále vztyčena, ukazováček vám ukáže, zač je toho prst. Kolik máme vojáků? 58 stále vojáků, 600 obyvatel a klesáme. To s naším královstvím nevypadá moc dobře. Co myslíte? Něco mi říká, že tohle asi nepřežijeme. 110 lidí byla asi trošku moc. Běž, pal, braň se. Kdo to tady je? Tady běhá 8letý chlapeček. Schovej se, chlapečku. Naše armáda, statečná armáda, se snaží stále bojovat, ale tady ten severozápadní cíp odolává. Jsou tu dvě věže, které neustále pálí po mimozemských lodí, ale stejně armáda jako taková už není schopná a další zničená loď není schopná odolávat, pač většina naší armády je určena pro boj zblízka. Jižní vesnice ještě stále není plně zničena. Stále slyším výbuchy, což značí, že mimozemské lodě jsou ničeny a střed ještě odolává původní staré centrum. Tady u dvou lávových jezírek se drží nějaká vesnice, se severozápad byl vymazán, severní vesnice drží a ovčí ostrov byl totálně vyhlazen. Aha, monument stále vztyčuje ukazováček. V kultuře tohoto království to jistě znamená velkou urážku mimozemšťanům. Věže zde opět pálí, nebo jsou zde ještě věže, které pálí. Kolik jich je? 1, 2, 3 věže máme? Už pouze 3 věže? Ajajaj. Kolik zbývá lidíček? Je, 25! Je, Pepo, já se spletla, 25. OK. Tohle je konec! Poslední vesnice bude vymazána brzy z mapy. A mě by skutečně zajímalo, kolik zbylo těch lodí vesmírných. Aha, zničeno. Takže odpověď na otázku, zdali království, které bylo na maximálním kulturním levelu, odolá útoku mimozemšťanů, zní jedné lodi ano, 110 lodím a ani nápad. Samozřejmě záleží na velikosti království, ale tohle konkrétně mělo 1800 lidí a přes 500, skoro 600 vojáků a nebylo schopno odolat takovému náporu. Kolik zbylo vesmírných lodí? Jde se počítat. No, pokud mě počty neklamou, a je velmi pravděpodobně, že klamou, protože je v tom tady velký bordel a chaos, tak zbylo zhruba nějakých 70 asi lodí. Takže toho za stolik nezničili, asi 40 jsme jich zničili. No, to bylo zase velký, jo. 70 lodí zbylo, 70 lodí vzladlo ještě další jedno takové království, určitě minimálně. Možná dvě taková království. No, takže otázka, která vás trápila už od nepaměti. Zdali království na plném kulturním levelu přežije mimozemský útok, je zodpovězena, nepřežije, bude totálně rozdrceno. A protože je to všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, založeno království, přeživší, pozdě, a další. Můžete je vyhladit, teď můžu ukončit video, jakože se to nepovedlo. Přestaňte zakládat království. Vy tady kazíte úplně normální výsledek celého tohle experimentu. Výborně. Tohle z tohle videa všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Worldbox God Simulator, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.